Měli pěkný zpoždění. 2 hodiny určitě. To jsem tomu dál. Něco takového dokáže jenom idiot. Schválně sem jedu, abych ji měl na nádraží naproti a pak tady usnu. To jsi mě nemohla vzbudit? Já myslela, že jste objel. Mně se zdá, že jedou. A kde pak? Paní byla v cizině 5 let. Kdo ví, jaká teď je? Taková dobrá duše. Upřímná, prostá. Nezapomenu, jak jednou mohlo mi být tak 15 let. Jako štík otec. Takovou mi jednu vrazila, se mi spustila z nosu krev. Jako dnes to vidím. Paní mě dovedla k umyvadlu. Tenkrát byla ještě mladá, outlá. No akorát někde tady to musel být. No jistě, v dětským pokoji. A povídá mi, neplač, chudáčku. Než se oženíš, tak se ti to zahojí. Chudáčku. Otec byl chudej, to je fakt, ale já? No prosím pěkně, nová vesta. Nové střevíce. Ale co je to platné? Dej praseti forenetku. To posílá zahradník, má se to dát do pokoje. A mě doneseš něco k pití. Prosím. Tak, máme 3 pod nulou a vyšně jsou v květu. Naše klima nemohu schvalovat. Skutečně nemohu. Dovolte mi připomenout, pane Lopatíne, nože skutečně nemohu. Vezmi na záda. Nemine dne, aby mě nepotkalo nějaké neštěstí. Ale já nereptám. Přivykl jsem. Ba, dokonce se usmívám. Odcházím. Mám-li být upřímná, pane Lopatíne, Jepichodov mě požádal o ruku. Víš, já nevím. Slušný to on je, ale někdy, jak začne mluvit, člověk tomu vůbec nerozumí. Pěkně, s citem, ale nesrozumitelný. Ne, že by se mi nelíbil, miluje mě šíleně. Mně se zdá, že jedou. Jedou? Co se to se mnou děje, až mi naskočila sí kůže? Jestli pak mě pozná. 5 roků jsme se neviděli. Já snad omdlím. Všichni lidé v panství nyní výskat budou vyvat. Dříve nežli už
mamičko. Dětský pokoj. Můj dětský pokoj. Tady jsem spávala. Když jsem byla malá. Ale teď se taky chovám jako malá. A Varia je pořád stejná. Jako je Pliška. A Duňašu, Duňašu. Jsem taky poznala. Vlak měl 2 hodiny zpoždění. A jsou věci, je pořádek. Můj pes. Dokonce ořeší. To by člověk nevěřil. Co jsem se vás načekala? Drahoušku, musím vám ho říct. Už to prostě nemůžu vydržet. Co zas? Uhu, četní je mi chodob. Mě po svátcích požádal o ruch. Ty taky na nic jiného nemyslíš. Jsem z toho celá zmatená. Miluje mě. Bože, jak mě miluje. Jako bych se nikdy ani nebyla. Předevčírem přijel pan Trofimov. Péťa! Spí v altánu. Že prý má strach, aby nepřekážel. Měl by ho někdo vzbudit, ale slečna Barbara si to nepřeje. Prý nebuď ho. Duňašo, hlavně mu mamička se přejechá. Už běžím. Tak už jste chvála Bohu tady. Mikrobiček se vrátil. Holčička se vrátila. To jsem si užila. To věřím. To věřím. Odjížděla jsem o Velikonoci. No to byla ještě jiná zima. Šarlota celou cestu mluvila. Ty jsi mi dala s tou Šarlotou. Co pak si mohla jet sama, holčičko? V 17 letech? Přijedeme, v Paříži zima, sněží. Francouzsky mluvím strašně. Maminka bydlí ve 4. patře. Přijdu k ní, tam bylo Francouzů. Ani mi to neříkej, ani mi to neříkej, ani mi to neříkej, ani mi to neříkej. Spát.
A vy jste kdo? Když jste odjížděl, byla jsem... Takováhle... Duňaša, dcera Fjodora Kozojedová. Ale poufátku! Co je to, tati? Co? Maminka by se měla nějak šetrně upozornit, že je tady Péťa. Já jsem řekla, aby ho nebudil. Před 6 roky umřel otec. Za měsíc na to se utopil Gríša. Bylo mu 7. Maminku to tenkrát strašně vzalo. Sebrala se a pryč. Ale já ji chápu. A Péťa Trofimov, tenkrát Gríšu učil. Jak ho maminka uvidí, tak... Milost, paní si vypije kávu taky. Bude to... Slyšíš, a co smetana? Ježišmarja! Ale ty jsi ale kus dřeva. Říkáš něco, Pirsi? Račte si přát. Má paní se vrátila, tak jsem se konečně dočkal. Teď už můžu umřít. Jak je to dál? Na co jsme zde spolu spávali? To mi pokojí se, sestřičko? No, letí to. Co to? Že to není, povídám, ten čas. A tak. Dobrá noc, maminko. Ahoj, Míne. Dobrá noc. Ty jsi ale vyrostla. Ty jsi tady jemněku taky taková. Už sotva stojí na nohou. Pravda, že taková cesta. Tak co, pánové, 5 hodin. Mohli byste mít trochu ohledu. Ty jsi pořád stejná, Mario. Dopiju kávu a půjdeme všichni. Musím se podívat, jestli přivezli všecko. Miluju svou vlast, jakože je pán Bůh nade mnou. Vroucně ji miluju. Ani jsem se nemohla dívat z vlatu. Pořád jsem plakala. Ale mám tady kál. Děkuji, starošku. Jsem tak ráda, že jsi ještě naživu. Předevčírem. Špatně slyším. Teď vzteku, abych se zvedal, musím do Charkova. Chtěl jsem vás vidět, povídat si. Jste pořád tak krásná. Dokonce krásnější. Ta pařížská moda dělá s člověkem divy. Tedy, pardon. Tady váš bratr, on mi tvrdí, že jsem křupán, ne urvalec. Ale co? Hlavně, když vy ve mně budete věřit. Když ty vaše nádherný, hluboký oči ve mně budou pořád vidět starýho dobrýho Lopachina, bože věčnej, můj táta dřelu vašeho otce a děda. Ale vy zrovna, vy jste kdysi pro mě udělala tolik, že jsem na všechno zapomněl. A má vás rád jako vlastní sestru. Já to nepřežiju. Takovou radost. Musím vám připadat hloupě. Moje stařička skříň. A tady můj stoleček. Pane. Co zbyla pryč, chůva umřela. Ano, ano. A Anastázii taky umřel. Ano, ano. Jo, jo, pořád se něco děje. Rád bych vám pověděl taky něco příjemného, veselého, ale už mi nezbývá čas na dlouhý výklad, takhle aspoň pár slov. Už víte, že se musí Višňový sad prodat, aby bylo na dluhy. Dražba je stanovena na 21. srpna. Vy se ale nemusíte zneklidňovat, milostivá. Zpěte klidně. Dávejte dobrý pozor, co jsem pro vás vymyslel. Z města je to sem k vám všeho všudy takových dobrých 25 kilometrů. Vede se dokonce dráha. A kdybyste Višňový sad rozhodli,
Řeka hluboká. No to se ví. Bude se to tady muset dát trochu dopu, co řekněme. Budou se muset zbourat všechna stará stavení. Taky tenhle dům. Stejně už není k ničemu. Vykáce, řešňový sád! Vykáce? Můj milý, odpustě, ale vy nic nechápete. Myslím, že v celém kraji něco pozoruhodného, něco jedinečného, tak je to jenom náš Vyšňový sad. Jedinečný je na něm akorát, tak to už je tak velký. Stromy dávají Vyšně jednou za dva roky a stejně se pak neví, co si, no kdo to kupuje? O tom sadu je už zmínka i v naučném slovníku. Jestli se na ničem nedohodneme a nic se nerozhodne, tak se 21. srpna celý Vyšňovej sad prodá v dražbě, tak se rozhodněte. Jiný východisko neexistuje, Vysa a prostě neexistuje. Za našich časů to je tak 40-50 let se Vyšně sušili a nakládali a dělalo se z nich tavařenina. Máče si. Plný vozí sušenej Vyšně se vozili do Charkova, Žaškova a Čaškova. A co tvaříš, milostivá? Co tam? Jedla jste žáby? Krokodýly jsem jedla. To by člověk nevěřil. To teďka byli na vesnici, no? Pane, ale teď byli ještě chatami. A každý město máte obklopený chatami. I to nejmenší. A dejte mi slova, že za takových 20 let se ti chataři rozlezou úplně všude. Zatím se jenom tak vyvalují na těch svých verandách, ale může se stát, povídám, může se stát, že si na tom svým hektaru něco zasadí. Třeba to začnou i pěstovat, pak teprve váš Vyšňový sad přinese štěstí, blahobyt. Vy nevíte, co mluvíte. Přišli vám dva telegramy, mamičko. To je z Paříže. Milost paní vezme ty prášky. Jen žádné pilulky, madam. Není po nich ani lip, ani hůř. Vy jste se zbláznil. Spolkl jsem je všecky. Nedáže kadec. Když jsi u nás o velikonoci spolíkal půlmečky okurek. A ty jsme teta také vozili do Charkova, Žaškova. Okurky mají v červenci krásné žluté květy. Co to povídá? Senilita. Radši odpustit, slečno Šarloto, ještě jsem neměl to potěšení se s vámi přivítat. Já vám teď dovolím chodárku štítlaku. Na pojďte štítlak. Pak dáme. Dneska se mi nic nevede. Chcete mi spát? Tak za tři neděle se uvidíme. A kdybyste si to s těma katama rozmysleli, tak se mi ozvěte. Spánebu. Neurvale se. Pardon. Naše barvě se bude brát do jí nastávající. Stričku, nemluvte zbytečně. No co, Barjo? Já bych byla jen ráda. Je to hodný člověk. Člověk? Pravda, že vzácných kolik. Moje dášenka říká... Šalicos říká. Nicméně, pane vážená, půjčte mi zítra brzo ráno 2500 na dluh. Nemáme. No já opravdu nemám. Ale oni se najdou. Já nikdy nestrácím naději. Víte, třeba Dášenka vyhraje 200 tisíc v lutér. No, tak snad abychom šli. Milost, pane, zase jste si oblékl ty druhé kalhoty. To když se nebo, když se o vás nepostarám já. Tak to vypadá. Aňa usnula. Slunce vychází. Už není taková zima. Jen se pojďte podívat, mamičko, na tu náhle. Jestli pak si se líbou, někdy vzpomněl. Tato dlouhá álej, rovná jako podle pravítka, se vždycky les, když svítí měsíc. Dětství, nevinné dětství. V tomhle pokoji jsem spávala. Tady tudy jsem viděla dosadu a štěstí se probouzelo zároveň se mnou.
kráněvská. Jenom vás pozdravím a hned zase poběžím. Nařídil mi počkat do rána, ale já jsem neměl stát. Peťa, Trofimo, učil jsem vašeho Gryšu padat. To jsem se tak strašně změnil. Ale tak ljubo. Já jsem to říkala, Peťo, že máte počkat do rána. Utopil se. Božíček. Tak co, Peťo? Copak, že jste tak sešel? A ze stárnu? Ve vlaku mi jedna ženská řekla, vy pelicha nejde ospa. No jo, tenkrát jste byli ještě kluči. Takový milí studenti. A dneska snad ještě pořád nestudujete. Asi ze mne bude většiný student. No nic, tak běžte spát. No, ty jsi taky ze stárnul, Leon. Když spát, tak spát! Mám vás tak rád. Zůstanu u vás. Nicméně, velmi vážená, zítra ráno, ty brzo, potřeboval půjčit 2500. Ale já opravdu nemám můj měsíc. Ale já to přirozeně vrátím, samo si mi to vrátím. No, tak, dobře. Leonid vám dá, Leonide. Semeň havej. Ale no tak Leonide. No tak Leonide. Když potřebuje, on to vrátí. Já to vrátím. Já se nikdy nehodám, že rozházovat. Uhni, smrli slepičin zemady. A víte, že jste se vůbec nezměnil, pane Gaje? Co to povídal? Přišla se navštívit matka z vesnice. Od včerejška sedí v čeledníku, ráda by tě viděla. A? Že se nestydíš. Zblázním se. Ty mohla přijít zítra. Mamička ta už jiná nebude. Kdyby bylo po jejím, rozdala by první, poslední. Kdybychom mohli aspoň nějak výhodně dědit, nebo dobře prodat Aňu, nebo kdyby nám půjčila jaroslavská hraběnka, ale nemá nás ráda, především proto, že si sestra nevzala šlechtice, ale advokáta. A že by se chovala nějak dvakrát ctnostně, se taky říct nedá. Takže nespíš, Aňo? Nevím, nemůžu usnout. Kalina. Pojď sem, ty nejsi moje neteř, ty jsi moje všechno. Jestli pánu dopustí. Já vím, slyšku, my to taky máme všichni rádi. Ve čtvrtek jsem byl ve městě. Potkal jsem pár přátel, slovo dalo slovo. Vypadá to, že by se dalo sehnat pár peněz na směnky, že bychom bance zaplatili úroky. V úterý pojedu zas. Pohovořím o tom. Ty se vypravíš do Jaroslavy za hraběnkou, je to tvoje vlastní babička. Maminka pomluví s Lopachinem. A když na to půjdeme tak z obou konců, můžeš mi plivnout do tváře, jestliže to nechám dojít až k dražbě. Ty seš zlato, strýčku, ty vždycky víš jak na to. No to víš, že já. Že se pána Boha nebojíte, milost pane, a kdy budete spát? Jdi si lehnout, Firsi, já se dnes obleču sám. Milost pane. Vzala mě k sobě na Němka a začala
Rodiče, nevím. Vůbec nic nevím. Člověk by si tak rád popovídal. A nemá s ním. Svět pro mě cenu už nemá. Svých přátel zdarbím se rád. Jak je krásné hrát na mandolínu. Zamilovaného blázna je to mandolína. Kdyby ach jedna žena chtěla by lásku svou dát. To je hluza, jak ti lidi zpívají. Jako kojoti. To musí být stejně úžasné. Pobýt si v cizině, že? Nemohu s vámi nesouhlasit. No pochopitelně, v cizině je všecko už dávno tak akorát. Vyrozeně. A pokud jde o mě, rád bych, mimochodem řečeno, podotknul, že se osud ke mně chová nepřístojně. Pokud se snad mýlím, připustme, proč se tedy prosím dnes ráno probudí? A na hrudi mi sedí pavouk nepřiměřené velikosti. Asi takovýhle. A nebo vezmu sklenici, že se napijí. A uvnitř plave cosi navýsost nepřístojného. No fuj, na způsob švába. No, rád bych vás, slečno Avdoťo, obtěžoval. No na pár slovíček. Ale když já bych radši mezi čtyřma očima. Prosím, ale nejdřív mě přineste můj šál. Poněkud se ochladilo. Jistě. Mezi námi je to pitomec. Jsem teď strašně nervózní. Jsem u pánu už odmala a tak jsem odvykla obyčejnému životu. Jsem taková delikátní, choulostivá. Citlivá. Všeho se bojím, jestli mě oklamete. Jašo, tak nevím. Pouba. Každé dívče se má držet poněkud zpátky. Naprosto nesnáším, má-li dívka špatnou pověst. Miluji vás, vášnivě. Jste takový vzdělaný, máte na všecko svůj názor. To ano. Podle mýho je to tak. Je-li dívka do někoho zamilovaná, znamená to, že je nevratná. Jdou se, ještě vás poznají a budou si myslet, že mám s váma na to nesnáš. Musíte se definitivně rozhodnout. Jste ochotna pronajmout parcely na chaty? Řekněte jediné slovo, ano nebo ne? Kuděra Varia, samou šetrností vyvažuje jenom mléčnou polévku. Lidi v kuchyni živí hrachem a já rozhazuji úplně nesmyslně. Vaše panství chce koupit Geriganov, ten pracháč. Na dražbu, že přijede sám, osobně. Jak to můžete vědět? Ve městě se to říká. Jaroslavská hraběnka slíbila, že pošle. Ale kdy a kolik? Kolik může poslat? Milion, dva? Tak 100, 150 000. Zaplať pánbu za ně. Nezlobte se na mě, lidi, ale tak podivný lidi, jako jste, vy jsem v životě neviděl, říkám vám to přece dnes a denně. Vaše pánství se prodá na dluhy. A vy to pořádně je nepochopit. A co máme chápat? Říkám vám to přece zcela jasně. Višňový sád a celé pánství. Chaty a chataři. Odpustte, ale to zní tak banálně. Já se buď rozbrečím, nebo začnu řvát, nebo ta se mnou sekne, já už nemůžu! Ale no tak příteli, nechoďte pryč, snad něco vymyslíme. Co ještě chcete vymýšlet? Moc jsme řešili.
Vždycky jsem vášnivě rozhazovala peníze, jako blázen. A vzala jsem si člověka, který uměl dělat jenom dluhy. Můj muž zemřel na šampaňské, strašlivě pil. A já se na neštěstí zamilovala znova. A právě tenkrát to byl první trest. Tady v řece se mi utopil chlapec. A já odjela do cizí. Navždy, abych se už nikdy nevrátila. Abych už nikdy neviděla tuhle řeku. A v loni, když jsme museli vilu prodat kvůli dluhům, odjeli jsme do Paříže. A tam mě okradl. Nechal. Našel si jinou. Chtěla jsem se otrávit. Taková hanba. Ale najednou mě to začalo táhnout domů. K mé holčičce. Bože můj, odpust mi moje hříchy. Smiluj se nade mnou. Včera jsem se byl podívat v divadle. Hrozně jsem se nasmál. Kdybyste se raději dívali víc na sebe, než na divadlo. Tohle přišlo z Paříže. Prosí za odpuštění. Zoufale mě volá zpátky. A vy? Žijete tu všichni tak banálně. No, to je fakt. Co si budem namlouvat, stojí ten život za málo. Můj otec byl tady ze vsi. Ničemu nerozuměl, prostě idiot. Nic mě nenaučil. Akorát, že mě byl, když byl pod parou. A jedině holí. A já jsem v podstatě taky takový idiot. Školy nemám a písmo radši nemluvit. Píšu, že je mi hanba. Jako prase. Vy byste se měl oženit, můj milý. No, to je fakt. Vzít si naši Mariu. Je hodná, pracovitá, bere život tak, jak je a hlavně vám se líbí. Má vás ráda. Nabídni mi místo v bance. 5000 měsíčně, co tomu říkáš? Nebuď směšný. Račte se oplect, milost pane, je už chladno. Bože, jak jsi zestárnul, Firsi. Co ráčíte? Že jsi zestárnul! Inu dlouho žil. Váš otec ještě nebyl na světě a mě už chtěli oženit. A když přišla svoboda, to už jsem byl první komorník, ale já žádnou svobodu nechtěl. No jo. Pamatuju, jakou měli všichni tenkrát radost, ale z čeho to nikdo nevěděl. No jo, to byl život. Aspoň mohli člověka zmlátit. Tady. To jsou moje holčičky. Kdybyste jen věděli, jak vás mám ráda. Náš věčný student pořád jenom se slečnama. Hleďte si svýho. Za chvíli mu bude 50 a pořád je student. Nechte si ty idiotský vtipy. Ale no tak. Snad se jste urazil, kamaráde. Tak mě vynech. Můžu se bát na něco zeptat, co vy si tak u mě myslíte? Myslím si o vás to. Máte hromadu peněz. Na chvíli nebudete vědět, co s ním. Jako je ve smyslu přírodní rovnováhy užitečný dravec, který přežere všecko, co mu přijde do cesty, tak jsi užitečný ty. Povídejte nám raději o planetách, Péťo. Vy jste tak chytrý, Péťo. Až hrůza, Péťo. Lidstvo jde kopředu. Všechno, co je pro ně dneska nedostižné, bude jednou důvěrně známé. Ale musí se pracovat. Ze všech sil pomáhat těm, kdo hledají pravdu. U nás, v Rusku, zatím pracuje málo.
drtivá většina těch, které znám, nic nedělá, nic nehledá, pracovat za tím ani neumí. Říkají si inteligenti, služebnictvu tykají jenom humus, špína, Asie. Já vstávám denně ráno v 5, makám od rána do večera, v rukou mám pořád prachy, že jo, svoje i cizí. Kolikrát v noci, když nemůžu usnout, uvažuju, Otče náš, dal jsi nám velkou zem, tak člověk, co po ní chodí, by vlastně taky měl být obr. Ale obři se hodí jenom do pohádek. Jinak hádej hrůzu. Co to bylo? Asi nějaký pták. Před tím velkým neštěstím to bylo zrovna tak. Sova úkala, úkala a samovr pískal, pískal. Před jakým neštěstím? Když zrušili nevolnictví. Někdo sem jde. Promiňte, prosím vás, dostanu se tudy přímo na zastávku. Ale jděte, jděte, dostanete.
tance vála. Spasíba. Mám dnu a zácku. Dvakrát mě ranila mrtvice. Ale jinak jsem zdravý jako kůň. Jenomže nemám peníze. No, to je ta chyba. Věřil byste, že je vás opravdu něco kuňského? No co? Kůň je užitečný zvíře. Dá se prodat. Kdybyste veškerou tu energii, kterou jste za svůj život věnoval do zhánění peněz kvůli zaplacení úroku, věnoval do něčeho jiného, mohl jste dneska bez pochyby pohnout ze mě kouli. Nietzsche, filozof, veliký a slavný, takovým to Milánku myslí. Ten jednou ve svých spisech napsal, že se snad smějí dělat falešní peníze. Ty jste četl Nietzscheho? No, Jášenka říkal. No já jsem teď v situaci, že snad vážně budu muset dělat falešní peníze. Proč už tu není ten Leonid? Co v tom městě tak dlouho dělá? Já to nechápu. V dražbě podle všeho nedošlo. Proč nám tak dlouho nechává v nejistotě? Strýček ho koupil, jsem o tom přesvědčena. Zajisté. Babička mu poslala plnou moc, udělala to pro Aňu. Jaroslavská babička poslala 150 tisíc, abychom koupili panství na její jméno. Nám ona nevěří. Ale ty peníze by nestačily ani na zaplacení úroků. Madame Lupa. Věčnej student. Co se rozčineš, Vario? Škádlík je s Lopachinem, co na tom? Chceš-li, vem si Lopachina. Je to hodný, zajímavý člověk. Nechceš-li ho? No tak si ho neber, nikdo tě přece nenutí. Beru tu věc vážně, mamičko, proč si něco namlouvat? Je to hodný člověk, mě se líbí. No tak si ho vem, nechápu, na co ještě čeká. Ale přece ho nepožádám o ruku já. Už 2 roky mi o něm všichni vykládají. Všichni. Jen on buď mlčí, nebo žertuje. Proč už tu není ten Leonid? Co na tom, jestli vám dneska panství v dražbě prodali nebo neprodali? To už je stejně všechno dávno pryč. Člověk se musí aspoň jednou podívat pravdě do očí. Jaké pravdě? Tak, vy vidíte, kde je pravda a kde není. A já jsem snad slepá? Já nevidím nic? Vždyť já se tady narodila. Tady žil můj otec, matka a děd. Mám ráda tenhle dům a bez višňového sadu si nedovedu představit svůj vlastní život. Mi mou upřímnost, ale vždyť on vás okradl. Ne, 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 takhle nesmíte mluvit. Je to darebák, úplná nula. Chlap má být chlap. Vy byste ve svém věku měl chápat lidi, kteří milují. A sám byste měl milovat, aspoň párkrát se zamilovat. Ale vy máte prostě strach, abyste se neumazal. Jste šašek, jste mrzák. Proboha, co to říká? Láska je přízemnost? Kde pak, chlapečku? Vy jste prostě, jak říká náš pirsku z dřeva. Ve vašich letech nemít milenku. Ale no tak, Péťo, tak mi to odpustíte. Zatančíme si. Tak co tě tu? Není mi dobře. Dřív u nás na bálech tancovali generálové, admirálové a baroni. A teď, abychom posílali pro poštmistra a přednost tu stanice. A ani těm se dvakrát moc nechce. Je mi z toho nějak klid. Říkám ti, že mě nudíš. Taky bys mohl dávno chcípnout. Ty jsi ale kus třeba! Tvář si, na chvíli si se musel unavila. Teď v kuchyni nějaký člověk říkal, že Višňový sad prodali. Kus?
tam nějaký dědy. Milost, pan ještě nepřítěl, šel jenom tak nalehko, snadno se nastydne. Firsi, jestli se panství prodá, kam půjdeš ty? Kam poručíte, tam půjdu. Co je s tebou? Nevypadáš dobře? Měl bys ulehnout. Kdo tady lidem poslouší? Jsem tady na celý dům sám. Milost, paní, smím vám o něco požádat? Buďte tak laskavá, jestli pojedete do Paříže, vemte mě sebou. Co já tady? Země nevzdělaná, lidi nestydatý a ta nuda. Vemte mě, prosím vás, sebou. Smím prosit, milostivá! Ale já nemám, už ale nemám! Ale ovalčíček, ovalčíček. To znáte. Ale nic znáte, ty 2500 se od vás půjčí. Ale já nemám! Slečna chce, abych tančila. Je moc pánů a málo dam, ale mě se z tancování točí hlava. Buší mi srdce. Firsi. A zrovna teď mě pošmistr řekl takovou věc, až se mi dech zatajil. A co pak ti řekl? Řekl, vy jste jako kvítaček. No to je úroveň. Jako kvíteček. Já jsem tak delikátní stvoření. Šíleně miluju něžný slova. Vy o mě, slečno Varvaro, nestojíte, jako bych byl nějaký hmyz. Co si přejete? Ale ovšem, možná, že máte dokonce i pravdu. Ale pokud se to vezme z hlediska, tak jste mě naprosto, promiňte mimo troufalost, smím-li se tak vyjádřit, naprosto přivedla do duševního stavu. A dala jste mi slovo. Prosím vás, promluvíme si jindy, ale teď mne nechte být. Teď o něčem sní. Ty jsi pořád ještě tady, Semione, ty jsi vážně dovolenej, nemyslíš? Duňašo, jdi odsud. Už běžím. Na mě něco vyžadovat? Nemáte právo. Já na tobě nic nevyžaduju, já ti to prostě říkám. Ty chodíš jenom sem a tam a na práci nesáhneš. Držíme si účetního, nikdo neví na co. To mohou rozhodnout jiní, kteří tomu rozumějí, kteří jsou, jak si. Starší, abych tak řekl. Tak já podle tebe ničemu nerozumím. Seber se a koukej mazat. Račte se vyjadřovat delikátnějším způsobem. Okamžitě odsud vypadni. Ale jděte. Opadni. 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 Jste vy? Ona opadne. Proč tak pozdě? A kde je Leonid? Pan Gajev přijel taky jde za mnou. Tak co? Byla dražba? Mluvte pro Boha. Dražba skončila ke 3 hodině. Ujel vám vlak, museli jsme čekat do 9:30. Leonide, no, Leonide. Tak co, Leonide? Jsem děsně unavený. No tak, Leonide. Prodal se Višňový sad? Prodal. A kdo ho koupil? Všichni se přijďte podívat, jak se bude Višňový sad kácet. A jak ty stromy budou padat, postaví se tady chaty. A naši vnuci a pravnuci tady uvidějí nový život. Přijedeme na dražbu, Děriganov už tam byl. Gajev měl všeho všude 150 tisíc. A Děriganov kromě dluhu vynes rovnou 300 tisíc. A kdo ho koupil? No vidím, o co jde, tak jsem se do něj zakousal, nabít jsem 400 tisíc. On 450, já 550. On teda přihazuje pořád po 50 a já furt po 100. Až do kladívka. A kdo ho koupil? Celý dluh a 950 tisíc k tomu, než ho přiklepli. A kdo ho koupil? Já ho koupil. Já ho koupil!
spravedlivý, řekněte mi, že jsem se zbláznil. Že mi přeskočilo, že to všechno jen mámení. Ne, ne. Kdyby tak dědek a táta vstali z hrobu a všechno to viděli. Jak jejich Jarmolej, který ho odloukali, který neuměl pořádně číst ani psát, který v zimě běhal bos. Jak tenhle Jarmolej koupil panství, kterým se nic na světě krásou nevyrovná. Kde mýho tátu a dětka nepouštěli ani do kuchyně. Proč? Jste mě jenom neposlechla. Vy ubohá dobrá duše. Teď už se to vrátit nedá. Kéž by to všechno bylo už za náma. Kéž by se už nějak změnil náš podivnej, zamotaný život. Jsem za to skoro stovku. Máme říjen, ale slunce a poklidno jako v létě. To se bude pěkně stavět. Panstvo, připomínám, že vlak jede za 47 minut, tak za takových 20 minut musíme vyrazit. Já nemám kaloše. Já musím do Charkova. Nechceš se napít? Nechci. Tak tedy do Moskvy. No jo, doprovodíme do města, zítra jdu do Moskvy. No jo, to oni profesoři ani nepřednášejí, že jo? Všichni čekají, až přijedeš ty. My dva se asi už víckrát neuvidíme. Víš co, mám ti jednu radu. Nerozpřahuj ruka. Stavět chaty. Myslet si, že na nich budou chataři jednou soukromně hospodařit, to je taky rozpřahování. A víš ty co, já tě mám stejně rád. Máš takovou útlou, upřímnou duši. Děkuju, kamaráde. Jestli chceš, půjčím ti peníze na cestu. Nepotřebuju. Ale jí, když žádný nemáš. Mám, dostal jsem za překlad. Ale nemám galoše. Tady máte tu svou ohavnost. Co pak se rozčilujete, slečno Barbaro? To přece nejsou moje galoše! A kde je Jasa? Řekněte mu, že mu přišla matka. Chce se s ním rozloučit. Člověk neví, kam přiskočit. Aspoň jednou, kdybyste se na mě podíval. Jašo, odjíždíte. Opouštíte mě. Nač ten pláč? Zítra nesedneme do expresu a hurá do Paříže. Vive la France! Chovejte se slušně a nebudete muset plakat. Pošlete mi z Paříže aspoň dopis. Vždyť jsem vás milovala, Jašo. Jsem něžná bytost. Musíme jít, máme na čase. S Bohem, můj milý. Zima uteče, přijde jaro a ty se toho už nedočkáš. Zbourají tě. Co všechno viděli tyhle stěny? Zaničko moje, ty jenom zážíš.
Oči máš jako diamanty. Jsi šťastná. Moc, moc. Začíná nový život, mami. Brzy se uvidíme, holčičko. Budu žít v Paříži. Z těch peněz, co nám poslala jaroslavská babička, abychom koupili panství. Ať žije babička. Ale dlouho s těmi penězi nevystačí. Tak mi pěkně prosím, najděme nějaké místo! Takhle já nemůžu! Najdeme, slečno Charlotte, najdeme. Ale hezička přírody! Milostivá paní, vás už jsem dlouho neviděl. A ty jsi tady taky. Na, tu máš 4 000. Rozumíte, že 400 ještě dlužím. Považte, co se mi stalo. Přijeli za mnou cizinci. Blíže mi vyvrtají zadarmo na zahradě díru. Říkal, vrtejte, vody není nikdy dost. Ale považte, co tam našli. Nějakou kalnou řečku. Pít se to nedá? A ryby v potoce se z toho obrátily. Co je to za lidi, ty cizinci? A pronajali si tu díru na 24 let. Milostivá rovásta. 4 000. Zbytek později. No to nic, já vidím kufry tady, všichni jste oblečení. No to nic, no já už musím jít. Já ještě musím Hasičovovi, Hororovovi, Hotelovovi, všem jsem dlužen, všem. No a kdybyste si náhodou té cizině zase doslechli, že jsem umřel. Vzpomeňte si na toho koně, na toho Simeonova piščika. Dej mu pánbu věčnou slávu. No, to nic, já vidím, já, no, tož já. Tak snad, aby jsme šli. To moc dobře víte, pane Lopachine. Představovala jsem si, no, že se oženíte. Má vás ráda, vám se líbí a já nechápu. Já prostě nechápu, proč se jeden druhému doslova vyhýbáte. Já tomu nerozumím. Já tomu taky nerozumím, abych se přiznal. Je to celý nějaký divný. Ale jestli máme čas, tak já třeba hned teď skoncujeme s tím a vás, ale bez vás, to já cítím, bez vás se ruku nepožádá. Výborně, to je přece otázka nejvyšší lupy. Vario, Vario, nepřeho, pojď sem. To jsem blázen, kam to přišlo? Co pak hledáte? Ale sama to uložím a pak si nevzpomenu, kam. A co teď bude s váma, slečno Barbaro? Se mnou, já jdu k Gregory. Mám s nima domluveno, že si jim budu starat o domácnost. Něco jako hospodyně. Až do Jašněva? To je dobrých 70 kilometrů. No jo, tady už život skončil v tomhle domě. Nebo že bych to dala do truhly. Máte pravdu, tady život skončil. Už se nevrátí. Já musím do Charkova tímhle vlakem. Tady nechávám je vyhodovat. Zaměstnal jsem ho. Loni touhle dobou už snížilo, jestli se pamatuju. A letos slunce poklidlo. Jenže odchladno. Já se nekoukala. A taky máme rozbitej teploměr. Pane šéf. Už jdu. No, tak co? Jde se. Je na čase, mamičko, aby mi neujel vlak. Ano, oblékej se! Prazím svátku, prazím svátku! Ten pohoskový pochal, co nemohu ubránit tomu, abych vám nezdejil ty pocity, které mě naplňují až po okraji. Stričku, stričku, prosím vás. Tak pánstvo nasedá, za chvilku nám to jede. Jen bych odobě! Kde mám kabát? Vzali jsme s tebou všecko. Péko, tady máte ty svoje galoše, tady u toho kufru. Jsme všichni? Celý ruce musí zamknout.
dům je plný jenom vůně malých květů, sadu vítr dovádí. Chcete říct si jenom jednu malou větu, srdci, co se neztratí. Každé slovo navíc, ale zbytečné je, pohled všechno vyzradí. Nekoukám však dopředu a do naděje, hledím zpátky do mládí. Duše má je plná bezradnosti, marně oči obrací.